Hezký večer, dobrý večer. Je pátek večer a my jsme v prostorách v konferenčním sále Hamzovy léčebny v Luži Košumberku. Což je pro mě jako ředitele sociální služby, je tohle zázemí zkrátka úžasný. Nikdy jsme netočili v takovýmhle typu prostředí, v prostředí, kde se zachraňují osudy a já jsem moc rád, že jsme tady. Tenhle díl je speciální proto, že organizátorem toho všeho, co se dneska bude dopoledne dít, je Petr Salava, prezident, nebo minimálně prezident Amfory, který vlastně nám domluvil tu spolupráci a tak řada osobností, kteří tady dnes budou, tak jsou vlastně lidi, kteří fungují v Amfoře. Ať jsou to umělci, sportovci, ale jsou to lidi, kteří podporují tuhle myšlenku. Já mám za sebou první výlet s Amforou a budu se k tomu stokrát vracet ještě dneska, protože jsem zjistil, že Amfora je filozofie. A to jsem nejhorší fotbalista, který v historii kolem těch legend prošel. Fotbalista je hrozně špatný slovo. Myslím, že teď se kupa lidí otáčí v hrobě. Nebo tady. Jsem moc rád, že to dopadlo. A jako prvního hosta přivítám další legendu. Přichází Leszek Semelka. Dobrý den. Tak tady vemte místo. Vemte místo, já vám dám vodu. To je co, flek? No, sedí se hezky, ale abych že potom vstal. To říká každý. A nejhorší, že pak se jako posouváte a Krampol nebyl schopný se posunout. Už ten už tam zůstal. Takže já jsem s ostatníma dělal ten rozhovor daleko, ale to zvládnem a pak budete do toho žlutého křesla. To je takový křeslo legend. To je dobré, to je vyšší. To je vyšší, že jo? No. Tak pane Semelko, já mám zpěvák, hudební skladatel, hráč na klávesové nástroje, vás netřeba představovat, protože vás každý zná, taky jste jediný Leszek, který ho znám. To je vlastně trošku, mě říkal kamarád, takové jako polský jméno. To je polské jméno, ano. A vy jste se ale jako drtivá většina času, který vy jste prožil, je tady v Čechách. Takže polský jméno, český skladatel. Řekněte mi jednu věc, na kterou se ptám vždycky těch největších jako legend, těch nejstarších bardů, co v tom pořadu jsou. Vzpomenete si na vaše pocity, když jste jel na první vystoupení, profesionální svoje vystoupení v životě? Co jste si jako říkal, s jakýma pocitama jste tam jel? No já musím předeslat, že já jsem se sice narodil v Pardubicích, ale tam jsem se trval asi týden a pak mě uchvátili rodiče a odvezli do severočeského podkrušnohorského města Litvínov, kde jsem žil vlastně celý to mládí. Tam jsem chodil do hudební školy, na gymnázium. A to tenkrát byla středně všeobecně vzdělávací škola a tak. A pak jsem vlastně, ale celou tu dobu asi od 14-15 mě provázela ta, už ve mně střílila taková ta touha po té hudbě, protože moje maminka byla učitelka, otec byl právník. Otec, tak mohu to dneska říct, vrzal na housle, ale maminka hrála velmi slušně na piano. No a navíc tam jsem chodil na takový koncerty, jak tam prostě zajížděli do Litvínova severočeská nebo teplická filharmonie. A mně se to strašně líbilo, asi pamatuju, když mě bylo asi 16, tak tam ta filharmonie uvedla George Gershwin Rhapsody in Blue. A z toho jsem byl asi 3 měsíce totálně nemocen, protože mně se to tak strašně líbilo. Protože já jsem ročník 46 a samozřejmě 64 by taky bylo dobrý. No to by bylo krásné. To by mě neboleli záda, nohy, kyčle, všechno. Ale to nevadí, tady si nebudem stěžovat.
Já jsem byl odchováván to, co tehdy to rádio, jsem měl takzvaný rozhlas po drátě. Televizi jsme neměli, ona ještě ani neexistovala u nás teda. A to byly samý, buď to sovětský písně, častušky, anebo folklor. A jim se podařilo mě normálně k tomu folkloru mít už odpor, který jsem si sám sobě zlomil až po mnoha dalších letech, když jsem ho viděl na plný pecky pěkně i Natura na Valašsku a vůbec na Moravě a zjistil jsem, že je to nádherná hudba. Jo. Ale to bylo šílený. A já jsem poslouchal vlastně potom takovou stanici Munich, to bylo mnichovský pro americký vojáky v Německu. A tam jsem slyšel hudbu zcela jiného druhu. Nějaký Presley a nějaký Sinatra a takovýhle jména všaky. A to jsem poslouchal v jednom pytli s tou vážnou muzikou. A já vám řeknu, že mě to strašně poznamenalo. Že jsem nikdy neměl klapky na očích, jakože v zájmu nějaký stylovosti, jenom dělat jeden úzký směr. Mě prostě bavilo tu hudbu dělat jako v daleko větší šíři. Chodil jsem na klavír a na violončelo. A měl jsem rád pak tu práci s harmonií a tak dále. A já si myslím, že to je v mý tvorbě vlastně vidět, že spousta lidí mi říká, že moje písničky každý pozná hned po prvních 5-6 taktech. A že ty harmonie jsou takový těžký, no těžký. Jsou lidi, kteří dokážou udělat písničku na 3 akordy a víc nepotřebujou. Jo. Já ne, já prostě mě ta harmonie baví, no, je to taková skládanka pěkná. No, ale tak ten jsem... První tak... pocit, tak když jste fakt měl první vystoupení, tak co jste si říkali, ten respekt nebo právě natěšení? Vaše otázka byla směřována na to první vystoupení. Já jsem po maturitě, já jsem byl úplně blbej na matematiku, na fyziku, na chemii. To bylo příšerný. To je nás tak víc. Nebavilo. Tak jsem měl samý 4. Ale v té muzice jsem si prostě furt něco už jako mladý kluk vymýšlel písničky. Tak jsem po maturitě vlastně šel rovnou na vojnu. Byl jsem tady nedaleko někde na vojně. Jak je Borohrádek, Týniště a tak. No, tak to je kousek. To je kousek, no. A přežil jsem to. Samozřejmě, bez úhony. Co to znamená, přežil jsem to? No, z vašeho pohledu, přežít vojnu? No, protože dnešní mladí lidi dostanou vyrážku, když jim někdo řekne, že by měli jít na vojnu, že by to potřebovali. A já vám něco řeknu. Ta vojna není tak úplně blbá. Člověk se tam naučí vztahům, kamarádství. I jsem tam nějakou tu povinnost musí splnit, jako věcí. Tam, že jo, nějaký řád. Ale hlavně jde o ty kamarády. Já vždycky jsem dojatý, když přijedu třeba hrát na koncert do Chocně, nebo tam do Týniště, nebo někde. A teď tam najednou za mnou přijdou takový, ahoj Lešku, já jsem Vlasta Militký. No jo, my jsme spolu na vojně měli kapelu, my jsme tam udělali kapelu, aby jsme mohli mít volno a mohli jezdit za děvčaty, hrát pro děvčata Perla Choceň. To by vztahy krásné. No, já vám. No, ale tak to jsem zase uhnul. Já jsem byl na té vojně, přišel jsem z vojny a můj otec právník, který byl takový zklamaný, že nic nestuduju, že on na to tak jako dbal. Jsem měl 2 bratry, oba studovali a já nic, já furt ho doma hrál na piano. A tak mě sehnal nějaký
místo v Mostě na okresním národním výboru, kde jsem pracoval. Byl jsem zaměstnán jako referent daně ze mzdy. Tak se čtyřkou z matiky to byl geniální job. Do dneška jsem nepochopil, co to po mně chtějí. Vím, že jsem jezdil na nějaký kontroly po různých podnicích na okrese Most. A tam mě přinesli nějaký ty, takový ty listy, to by fascikly. A já jsem měl kontrolovat, jestli jim dobře srážejí daň ze mzdy. Mně to bylo úplně jedno. Já už jsem myslel na to, jak máme odpoledne s kapelou zkoušku. A jestli jim správně sráželi. Myslím si, že to národní hospodářství neohrozilo. Nebo možná, že jo, nakonec, protože... Jsi kvůli tomu nedopadla nějaká pětiletka, kvůli tomu, že vy jste špatně vypočítal srážku ze mzdy tady. Ale hlavně to byl ten rok 65, 66, kdy už se tak nějak pomalinku začalo to politický klima oteplovat a vyvrcholilo to tím... Pražským jarem. A já jsem za zády mého otce, aniž by něco věděl, tak jsem rozvázal pracovní poměr na tom referátě a říkal jsem tomu vedoucímu odboru, že chci prostě, že cítím, že muzika je pro mě to ono a že chci dělat jenom hudbu. A on úplně se málem rozplakal, protože říkal, Lešku, ale ty ses nám tak pěkně zapracoval. Já jsem s tebou počítal na daň z obratu. No to už jsem vůbec nevěděl, co to po mně chce. No nicméně... Jste mu říkal daň z obratu, no já obrátit se umím. No a tak jsem rozvázal pracovní poměr. A 7. června roku 1968 jsem večer celý rozechvělý otci oznámil, že už nejsem referentem daně ze mzdy a že ráno odjíždím autobusem do Prahy a že prostě, až jsem takový patetický a hysterický, já si to pamatuju, že chci dělat hudbu, že cítím, že nic jiného já dělat nemůžu, že hudbu. A otec na to zareagoval, no jo, ale teď ten Beatles tě neuživí. Památná věta. A myslel si to dlouho, no. No a já jsem teda odjel skutečně do té Prahy, kde jsem nikoho neměl, žádného příbuzného. Měl jsem tam jenom jednoho takového kamaráda, který pocházel taky z Litvínova. Tak ten se mě tam ujal a on bydlel někde ve Vršovicích na Moskevské ulici, někde v takovým půdním ateliérku, který patřil nějakému, to byl tenkrát mistr republiky ve skocích do vody z věže. Dan Hurta se jmenoval. Tak mě tam nechali přespávat nějaký pár dní, ale nešlo to pořád. A já jsem měl sebou cestovní vkladní knížku, na který jsem měl našetřeno asi 1600 korun, já se pamatuju. Takže jsme měli z čeho žít, no. Za 3 dny bylo po knížce, po vkladu. Tak taky se něčím živit. Tak ten skokan do vody mě zase pomohl tím, že mě sehnal místo v Podolí na plaveckém stadionu, kde jsem vyráběl zmrzlinové poháry. A to už je lepší job než ten daňa. No to jsem tam dal ty 2 klapačky zmrzliny, 2 švestky za šťávu a to byl pohár. Jo takhle. No už se tohle nebudem rozvádět, protože to bych tady slintal si triko, ale... Ale tam u té zmrzliny jsem se seznámil s nějakým člověkem, který měl velké starosti a vyšlo z něj, že je manažerem Big Beatový skupiny Cardinals, což byla už tenkrát docela, už měli svoji nějakou slávu. Už několik desek natočili těch singlů malých. A byl strašně smutný, že jim odchází varhaník na vojnu
a že prostě se to asi rozpadne, ta kapela. A ten skokan do vody, který by u toho říkal, tak vem to jeho, on furt na, jak něco vidí, tak na to hraje. Takže jsem na kytaru hrál, na piano. A tak on mě dal číslo, abych se přihlásil na nějaký konkurs. Zkrátím to, ten konkurs jsem vyhrál a tím jsem se dostal vlastně do takový... Na tu profi dráhu. Na tu profi dráhu. Tak jsme zkoušeli nějaký čas. A to byl právě ten červenec a kus srpna. A když už jsme měli začít hrát, tak bumbác a byli tady ty Rusíni. Takže se to všecko zpozdilo. No ale pak už na podzim už nějaký ty vystoupení. A první vystoupení, které jsem absolvoval, jsme jeli do Kralup nad Vltavou. Mm-hmm. Tam se konaly takový taneční čaje, bylo to nějak v takový pozdní odpoledne to začínalo. A já jsem si tenkrát, když jsem si sedl do toho mikrobusu, který nás tam vez, tak jsem málem měl horečku, protože já jsem si připadal, jako kdybych dostal lano od Beatles a jedu teď na koncert někam. Tak to je nezapomenutelný to první vystoupení. No a tak jsem tam působil nějaký čas, asi rok a půl. A pak jsme byli někde na Šňůře na Slovensku. A tam jsem měl koncert v Topolčanech. A o přestávce přiběh náš Bedňák. Bedňák, to je takový ten jeden z techniků, který tahal ty repro bedny, takže my jsme jim říkali, měli svůj titul Budr, bedny a údržba. A ten přiběh o přestávce do šatny a říkal, vy vole, víte, kdo tady je? Ne. No Radim Hladík. To byl věhlasný kytarista, nejlepší kytarista v této zemi. A on tam skutečně byl. Mm-hmm. A v druhé půlce toho koncertu, já jsem ho tam viděl, on tam stál opřenej vozet někde toho kinosálu. A furt na mě civěl. No a pak v tom koncertě jsme šli na večeři nějakou do restaurace. A ten Radim Hladík si jako z udělání sednul vedle mě. To byla taková náhodička. No nevím, jestli už si vás nevyhlíd na tom koncertě. No to on už o mě věděl, proto tam přijel do Topolčan. Mm-hmm. Protože dodnes nikdo nepochopí, že Hladík by zvednul prdel a jel takovou dálku někam do Topolčan se dívat na kapelu, kterou může vidět v Praze běžně. Ale tak on tam jel už jako se na mě podívat. Ještě pane Semelko, já se vás zeptám ještě na jednu věc, která je pro mě, já vás znám a vždycky s kýmkoliv jsem o vás mluvil, tak každý říkal, to je tak hodný člověk. Ale vy jste několikrát měl vlastně svoje těleso, sestavil jste svoje hudební těleso. A to přece je o obrovský zodpovědnosti, ale taky ty lidi, jako dávat jim nějaký řád. Je to, jaký to je mít svoje hudební těleso, být tím lídrem, mít za ně tu zodpovědnost? Korigovat je, protože korigovat umělce si myslím, že není nejjednodušší věc na světě. Tak je, jak, co je pro vás tři typy, jak to víst a jak udělat, aby to těleso bylo úspěšný? No, víte co, já už i při svém pokročilém věku pořád o sobě netvrdím, že jsem zpěvák. Mm-hmm. Já jsem hudebník, skladatel. Já hudbu dělám proto, že mám ten dar tu hudbu vymýšlet. A to já považuji za důležitý. A taky si takových lidí vážím, nejenom v hudbě, ale vůbec i v dalších odvětvích umění, který prostě tvoří. Protože to je přirozený. Umělec by měl tvořit. A ne něco kopírovat, jako je to dneska naprosto běžné ve filmu. U těch novodobých zpěváčků a zpěvaček. Všichni kopírují nějaký zahraniční vzory, ale po nich nic nezůstane, protože
člověk musí něco zasít a vypěstovat, aby to zůstalo. Tak si to poslechněte, to já rádio neposlouchám, ani televizi, jenom sport. To se nedá, protože to jsou bezduchý plagiáty něčeho, co je takzvaně americký. Ještě ty holky samozřejmě se snaží být krásné, vyzývavé a na tom staví svoji kariéru. To je strašně málo. To je krátkozraký. Prostě já vzpomínám s láskou na svoje kolegyně, že jsem chytil ještě tu dobu takovou. Byla Maruška Rotrová, Věrka Špinarová. To bych tady seděl 3 hodiny, kdybych jmenoval tyhle. Protože mě zajímaly hlasy, originální hlasy. Dneska já nepoznám, kdo to zpívá vůbec, když něco slyším náhodně. Oni všichni zpívají stejně, podle takových těch amerických jako vzorů. A to mě strašně nebaví. No, tak proč jsme k tomu zabrousili? Jo, to vedení toho tělesa. Takže já jsem odjakživa vlastně tu hudbu vymýšlel a myslím si, že takový lídr té kapely si zaslouží pozornost a úctu těch kolegů, muzikantů, tím, co je schopen vymyslet a jak to působí na publikum. Jo? Takže já jsem měl vždycky s muzikantama výborný vztahy. Někdy taky ne, taky se mi dostal do kapely člověk, který strašně okatě dával na jeho takovou chamtivost. Až příliš, protože já si myslím, že jakýkoliv umění by se nemělo dělat zadarmo, to netvrdím, ale abych dělal umění, že si za rok vydělám na dům, tak to mě ani v životě nenapadlo. Já mám ještě jednu otázku, poslední. Jak na vás dívám, já miluju hůlky. Jo, sbírám je z různých filmů, hůlky. A tuhle ta je teda originální, s tímhle, já nevím, jestli to vidíte, to je hůlka, můžu to ukázat? No, to je krásné. To já vám ji vrátím, jo, možná. Tam je Vorel. To asi měl Mackey Messer, protože... Jo, ale já tam mám ještě vždycky kudličku. No, tam taky byl. Ale to je tak byl krásný ten zobák, ty modrý oči. Odkud ji máte? No, asi před 2 lety mě zavolali takový chlapci někde tam z okolí Lipníka nad Bečvou. Oni měli leta takovou vesnickou rockovou kapelu a jak se ten zpěvák přiznal, takže jsem byl jeho velkým vzorem vždycky celý život. Aha. A teď tak s takovými ostychy mě zavolali, že prostě chtějí natočit písničku, kterou my jsme hráli s Blue Effectem. Byla to moravská lidová Ej padá, padá Rosenka v takový rokovější úpravě. A jestli bych s nima nenatočil klip. Ano. A já, protože já mám rád ty poctivý, taky to jsou dneska už kluci, kterým já nevím, třeba 65. Všichni mají pořád ty hára. A přitom všechno jsou to absolventi Vysoké školy báňské v Ostravě. Ale pořád tu kapelu vesnickou drží, protože taky tu hudbu milujou. I když nedosáhli nějakého věhlasu celostátního, nebo, ale furt tu hudbu mají rádi. No. Tak jsem řekl, že tam přijedu, tak jsem tam přijel. Natočili jsme to, i jsem to vlastně s nima zpíval, protože to oni strašně chtěli, ale to se úplně báli. Oni si mysleli, že je odmítnu. Jo. Ale ne. Neodmítnul jsem, natočili jsme to a pak ten klip. A někde to šlo po nějakých těch televizích, takových spíš rokovýho rázu. A ohromnej to mělo ohlas. A i ta kapela se po těch letech, protože nějaký čas měli pauzu, několik let, jakože, že už hrát nebudou nikdy. A úplně to dostalo
že zase začali hrát jak za mlada. Takže jste je dost nakop. No strašně, ale i oni mě, to byl tak krásný vztah. Já jsem jim pomohl a oni najednou pomohli mě, protože já sice nevím, co je to Intermail, a, nebo jak se to jmenuje? Internet. Internet? Ne. No. To stejně zase zapomenu. No to nevadí. Možná jste, dali, když neznáte ten internet, že možná jste svobodnější člověk. No, já jsem úplný barbar tady v tom. Já odmítám veškeré tyhle ty věci, protože komunikovat pomocí nějakého telefonu a ještě to ani nemá v obličeji, nemá to dráty, žádný nic. Ty lidi už dneska, kdo vám napíše dopis plnícím perem na papír? Lábus. Všecko tam ťukají, jedete vlakem a tam všichni sedí a ťukají. A ťukají, to je příšerné. A já to odmítám tohle, jsem zpátečník velký. Prostě tyhle, ta technika zahubí lidstvo. Ty, je to vás, tak. Já chci děsit, jo. Je to tak, ale... Lešek Semelka. Ježíš, já jsem chtěl říct... Pojďte, a můžete... Já to sváme. Dalším hostem je zpěvák Jakub Rousek. Ale. Dobrý den. Nazdar, ty kluku. Ahoj. Dobrý den. Ahoj. Nazdar, čau. Ježiš, teď, když se na vás dva podívám. My jsme tak z jednoho vrhu. No kde pak jste byl před 40 lety? Muzikanti, respektive klávesáci, co? Je Lešek i já, tak my jsme takový rostlí, že prostě máme takové geny, tak jsme takový trošku podobní. Občas mě pletou, Lešku, nedávno jsem šel po městě v Olomouci a dobrý den, pane Semelko, a vy jste nám nějak omlád? Říkám, ne, promiňte, já jsem Rousek, ale pana Semelku znám, tak ho velice rád pozdravím, takže tě Olomouc zdraví. Olomouc tě zdraví, naše krásná Hana, rodná. Výborně. Moje. No vypadáte fakt, jak kdybyste měli stejný DNA. No, tak to mě těší, protože Lešek to je pan muzikant. To je pan muzikant. Už jsem mu to říkal v té šatně, že vypadá jak ten Lešek Semelka a ty jsi mi za to zaspíval, ale úplně stejným hlasem. Ukaž to. Může vás zkusit zaspívat? Nevadí vám to? Ne, nevadí, tak já ukaž. Si to rád poslechnu. On je výtečný pěvec. Jo. Já ti dal různá jména, tím jsem toužil soužití. A tak dál. Je váš. Já myslel, že dáš nějaký vážný kus. Já říkám, že je váš. Vážný kus? Tak ten taky potom dáme, klidně není problém. Já musím říct, že vždycky, když mám nějaký splín, tak si zpívám, seš prostě nejlepší. Ano. A fakt mi to pomáhá. Jo, tenhle ten song, který je za mě geniální, pozitivní, váš, mě to pomáhá. Tak jdem na tebe. Měl jsi prostor to poslouchat, jsi přeci jenom o dvě generace mladší člověk. Ano. Poslouchal jsi ty začátky, ten průběh, ty názory, takovéhle legendy. Jaký ty jsi měl vzor na začátku? Kdo byl tvým vzorem na začátku? Tak určitě ne americká hudba. Já mám tři jasný styly, který mám rád, a tak první byla samozřejmě česká populární a zejména ta stará dobrá škola, jako Lešek Semelka, pan Hladík a další, protože to byla skutečně éra neskutečné a kvalitní hudby, která už dneska fakt moc není. A potom samozřejmě můj celoživotní jakože filozofie Elán. Skupina Elán je moje prostě celoživotní, každý asi zasvěcený, a moji kamarádi ví, že od 4 let prostě skupina Elán je moje životní filozofie, nejen hudbou a zpěvem vynikajících pěvců, kteří tam v té kapele hráli a zpívali, ale zejména těmi texty pana Filana, protože to jsou věci, které jsou naprosto nadčasové, jsou stále aktuální. Ať byly třeba psány před 20 lety nebo i 30, 40, tak dnes
pořád ty jejich písně jsou aktuální. Viděl jsi můj film Voda, čo ma drží nad vodou? No, je, viděl. Fakt? Taky vynikající to byl textař pan Jožo Urban, dokonce i Juraj Soviar, kterého taky osobně znám. Takže ty víš, jak vznikl ten název té písničky? No jasně, ale tak to je na jiný pořad, na delší pořad. Ale v rychlosti vám jenom řeknu, tak já jsem jednou byl v Tatrách na dovolený a byl tam se mnou spisovatel Ondrej Kalamár. A furt mi něco říkal. Já jsem znal Jožo Urbana a Jožo Ráš a furt něco vykládal, ale u toho vařil guláš. A já už chtěl, aby udělal ten guláš, tak jsem mu jo. A on mi mezi těma větama, kdy mě připravoval na ten guláš, řekl větu, nenatočil bys o tom Urbanový film. A já, jak už jsem fakt chtěl ten guláš, říkám jo, už mi to naber. A to je vlastně Jožo Urban, je jeden, to je učebnicový pojem byl na Slovensku. A Voda, čo ma drží nad vodou, tak jsme natočili příběh téhle písničky. Takže jsem hrozně rád, že jsem o tom začal. A mně se hlavně líbilo, jak vznikl její název, protože Urban tehdy neměl peníze, potřeboval natočit něco, co mu vygeneruje prostředky finanční, a tehdy ho poprosili Eláni, že potřebují napsat text k novému filmu. A on furt nevěděl ten název. A pak byl u svého kamaráda, který mu ukazoval fotky z Černého moře, nebo kde leží v té vodě, takhle, a on mu říká, ten Urban tomu kamarádovi, to do tě drží zaryť, že si tam takhle ležíš na tom moři. A on mu řekl, no ta voda mě drží nad vodou, ta voda samotná. A tak vznikne, a on říká, cože, počkej, co jsi to řekl? No ta voda, voda, čo ma drží nad vodou. A tak vznikne ten název. No, ano. Takže Elán, a musím říct, že jsem točil v tom filmu, hrál Vašo Patejdl, to teda taky taková legenda. A já jsem teda fakt musím říct jednu věc, ať to je God, Patejdl, Vorotrový jste mluvil, vy. Takže ty největší hvězdy jsou vždycky nejskromnější. Fakt tyhle ty lidi, kteří v životě toho nejvíc dokázali, tak vlastně jsou fakt jako skromní. A to je i ve světě, takový ty světové hvězdy. S některými jsem měl dokonce tu čest poznat a nevycházím z údivu, jak byli skromný, takový žádný vejtahové nic. To tady u nás to nějak tak vládne, tyhle ty novodobé. Vázne to u nás? Vázne, no. Tak čím menší města, tak tím je to samozřejmě ještě horší, ale je jakoby nohama na zemi, protože člověk opravdu neví, kdy se v životě potká s nějakou překážkou, která bude třeba tvrdá. Já teď taky mám pár takových různých překážek, kterýma bojuju. Ty jsi tady toho na mě vychrlil, když jsem přijel. No jo, tak já prostě někdy neúplně, já jsem takový trošku člověk, který je hodně upřímný, za toho někteří mají hodně rádi a někteří ho nenávidí. A někdy se stanou věci, kde mě opravdu nenávidí, a tak člověk se musí nějak pořád proplítat tím životem. A dívejte, já jsem dělal, než jsem byl zpěvák, já jsem dělal hromadu profesí. Jo. Já teďka zvažuju, že budu psát knížku autobiografickou o sobě, a já bych ji napsal asi tímto názvem. Vším, čím jsem byl rád, a neb, tak si to tak neber, víš, ale s X. No, zasvěcení, ví? Protože já, než jsem vlastně šel k divadlu, tak já jsem původně chtěl na konzervatoř, já jsem chtěl na hereckou, já jsem se chtěl bavit herectvím, nebo divadlo jsem měl vždycky rád, a nevzali mě, protože oni by mě vzali, ale ze zdravotních důvodů mě nevzali. Z jakých zdravotních důvodů? No, já jsem měl uzlíky na hlasivkách, já byl docela impulzivní dítě, dost jsem křičel, stále jsem mluvil, to taky asi pořád, a nicméně jsem si tam udělal uzlíky a bylo mi řečeno, že s tímhletím aparátem je naprosto nereálné se celý život živit. Já jsem řekl, tak dobrý, tak když nic, tak nic. No tak rodiče, no tak co budeš dělat? Říkám, nevím, no tak já rád jím, tak já budu na hotelovku, já tam budu vařit a budu číšník, to je jedno, něco takového prostě. No tak jsem šel na hotelovku a pak jsem vlastně dodělal hotelovku, chvilku jsem dělal v provozu, nejen u nás, ale i v zahraničí, v Německu jsem pár let vařil, a pak jsem se vrátil, protože mě neprodloužili vízum pracovní, v té době ještě přece byli, že? My jsme byli sice v EU, ale Němci měli jako, že ne nás. Tak jsem musel odejít zpátky z Mnichova sem, a tak jsem z toho žil, hrál jsem s Big Beatem a hrál jsem různé svatby a narozeniny s několika kapelama, různý. Hrál jsem na basu, na kytaru, na klávesi, no nebylo, co bylo potřeba, málo muzikantů a hodně kapel. A pak jsem šel kolem divadla a potkal jsem tam kolegyni a prosím tě, a co děláš teďka? Jako říkám, nic, tak se válím, flákám, nic nedělám. No my tady hledáme do komparzu, víš, do Nabuka, vojáky, říkám. Tak, a mám se doma furt, tak jsem šel do divadla.
že budu dělat komparzu, komparz vojáka, tak jsem přišel na jeviště, že poprvé, všechno jsem to tam viděl, říkám, Herko, to je dobrý. A tam si, jo, teď jsem slyšel, jak zpívají ty zbory, říkám, člověče, ale to není vůbec blbý. Tak on je špatný, tak jsem tam šel za jedním solistou, říkám, prosím vás, pane, neuměl byste mě naučit zpívat? No, říkám, prosím. Říkám, no, jestli by se nemohl naučit zpívat jako v to operně, jako, no, tak přijď na hodinu a uvidíme, no, tak na první hodině mě v podstatě jenom z milosti vyslech a pak teda jsme začali nějak pracovat. No a jinak to byl teda pan Málek, tak ho moc zdravím, protože ten mě vlastně začal učit zpívat jako první a dával mi ty první rady do té operní tvorby. A to za rok jsem byl ve sboru, nakonec jsem se vzal do sboru, za rok jsem byl ve sboru, člověče, v Olomouci, říkám si, toho dobrý. Tak jako můžu dělat ve sboru. No a tak jsem tam zpíval ve sboru a za dva roky přišli za mnou, jestli bych teda nechtěl zkusit nějakou solovou roli v Karmině Buráně. Říkám, jo, jak to je, kolik to má slok, 3 a je to krátký. Říkám, jo, dobrý. No ale to byla ta opekaná labuť slavná z Karmíny, kde D3, že? A já jsem samozřejmě říkám, Herko, D3, to je docela vysoko. A dirigent Tomáš Hanák, vynikající dirigent náš olomoucký, mi řekl, a pane Rousku, tak vy máte ty vejšky od pána Boha, vy to tam nějak dáte. A říkám, no dobře, když myslíte. A já jsem byl zrovna na fotbale v ten den, víš, hrála Sigma, a tak jsem šel z té Sigmy jako do divadla. On, pane Rousku, pojďte, zkusíme si tady zaspívat tu labuť, jo, na ten koncert. Říkám, počkejte, pane dirigente, já jsem tam teďka hodinu řval Sigma. A to nějak dáte, no tak jsem nerozespívaný, prostě jsem za ním přišel a že a to je takový to Kuskoluerám a pak je vysoký D3 Domci Grosego a tak dále, jo, po tý Sigmě, jo, tak jsem takové napil. A tak jsem takhle vlastně tu Karmínu dostal jsem teda ten zahajovací koncert, to byla moje první solová věc, v Olomouci bylo někdy v roce 2006, člověk, uh-huh. Že let jsem u divadla. A kolik ti bylo v roce 2006? Ježiš, nějakých 23, no, docela mladý, ještě jsem měl hromadu vlasu. A jo, a krásný černý vousy, dneska už to není žádná sláva, ale nevadí. Tak to je. A tak jsem dostal tuhle roli, pak jsem dostal nějakou operetku, myslím, že Kamila Rossiona, pak jsem hrál Tybalta v Romově u Julii a pak mě nakonec řekl ředitel divadla, že teda dostanu nějakou velkou roli a to byl Leicester Marie Stuart od Donizettiho, docela těžká role, když jsem to otevřel poprvé, říkám, sakra, to je italský a 200 stránek, no to nedám. A profesor, to teda dáte. Říkám, aha, no tak jo, tak jsem se musel naučit, no, tak jsem dostal premiéru a po premiéře přišel za mnou ředitel Václav Kožušník, v té době byl ředitelem divadla. Tak vám gratuluji a stáváte se od zaří, on byl z Ostravy, víš, od zaří se stáváte solistou opery. Říkám, když myslíte? Tak jsem se stal od září 2008 solistou opery a... Mě se líbí, jak ty to všechno, tak jsem byl v kuchyni, no tak jsem no. Přijel tady, no, tak jsem dělal kompar. Jsem to... Však čím jsem byl přece rád, ne? No. Tak když myslíte, ty to máš dobře nastavený. Tak, když, a to, když manželka ti doma řekne, udělej to, tak když myslíš, nebo jak myslíš, to... Jo, já když jsem se rozváděla, manželka aha, jo, chtěla být, řekl jsem, tak když myslíš. Jo, tak... A šel jsem, no. Je rozvod. Tak když myslíš, tak... Já nejsem, já se nerad hádám, jakože, jako já sice chci, aby bylo po mém, ale nejsem volně konfliktní typ, protože jo, ty já... chceš, aby bylo po tvém, ale nejseš konfliktní typ. Ano. No to mě vysvětlí, jak tohle děláš, brácho. Já se to snažím řešit vždycky po dobrém. Pěsti jsou to poslední a nepoužíváme často, zejména už ve stáří vůbec ne, protože hraju na piano, nerad bych si něco udělal s prstama. Tobě je 40 a to je stáří, jo? No necítím se už úplně mlá. Mě 39, mám být v depresi? Ale ne, ty jsi ještě výbor, ty jsi ještě jak Jura, máš krásný černý vlasu, máš Ježíš Maria, to ti závidím. Hele, ty jsi mě naštval už tady ve dveřích, protože frajer za mnou přišel a říká, zhubnul jsem 18 kilo. 15. No tak já jsem trošku tak jako jsem v pohybu docela. Hodně zkouším, teď jsme dělali Káťu Kabanovou v Opavském divadle, tam teďka hostoval jsem, krásná inscenace, dělala to paní režisérka Andělová Pletichová, vynikající režisérka, nádherná inscenace v Opavě. Teďka vlastně dělám Vaška v Prodané nevěstě v Olomouci, to je takový ten matička, žen koktavej. No ale ty hrozně rychle jedeš, já tě teda úplně no, nestíhám. No jedu, protože nějaký časový horizont. Ale klid. Já jsem klidný. Víš, každý jiný. Pan Semelka to byl takový pomaličku, vláčný, klidný. Já jdu naplno, ty, naštěstí nejseš jak Novotnej, jo, ale jako, že to máš takhle z té opery, že tam to musíš vlastně všechno frčet. Tak hlavně opera je na první pokus, to není jak atletika, že máš několik pokusů, že jo, ten večer přijdeš na jeviště a máš jeden pokus a buď dáš, anebo nedáš. A na jevišti máš čest jenom jednu, že? Teď se mi nedávno stalo, jsme byli s jedním kolegou, nádherná inscenace, dělali jsme její pastorkyňu, víš, v Olomouci a vynikající kolega z Ostravy, nebudu jmenovat. A on tak jako na ty šatně, on tam takhle kontroloval toho sládka, víš, a říkal si tak, on tam, což pěkná je, což pěkná je, říkám, ne, počkej, pojď sem, tam je, což pěkná je, pryč, což pěkná je, on, jo, dobrý,
fajn, šli jsme na jeviště, hráli jsme, plný divadlo, jo, sál a teďka, a on normálně natvrdo, jo. Což pěkná je, pryč, což pěkná je. Jo. Já jsem teďka vedle něho stál, říkám, ježišmarja, co to je? Teďka dirigent stuhnul, přišel do šatny potom a kde je? Říkám, no on je ve vlaku, on se děkoval na prvním dějství. Tyhle charakterní role už hrát nebude, nebude. Jo? A to měl ale do hru krásnou. Druhý den byla zkouška na novou operetu, on zase přišel z Ostravy a tak dirigent byl trošku furt nasupěný a tak ho tam vracel v nějakém hudebním čísle a řekl mu, prosím tě, zase mi znovu 68. A on, no 68. Ne, hudební číslo. Jo, hudební číslo. No takže to bylo jako, to mělo svou do hru. No. Jakub Prousek. Tak. Tak na kraj, já tě mu Píťo. Třetím statečným mužem, který dnes v Hamzově léčebně usedne, je Ladislav Vízek. Jo. Takhle. Protám. Zdravím. Takhle jim to místo. Dobrý den. Tak, pan Ladislav Vízek. No, tak vy se z toho dostanete, vy jste sportovec. Co sportovec, olympionik, člověče. Já vím, 19, já jsem nabrýfovaný. Já ho vidím konečně naživo. To je, já na vás vlastně nekoukal ještě v roce 80, ale vím o vás hromadu věcí. Já myslel, že já na vás koukal jako dítě, to se mě je 39 a vystupoval jsem o víkendu v Brně. My odjíždíme z Tišnova a ke mně přišel chlap, který mu mohlo být tak 50 a říkal, já mám, podepíšete se mýmu synovi, vy jste legenda jeho dětství. Já říkám, v 39, ty vole, legenda jeho dětství. No ale vy jste legenda, jste člověk, který taky v životě dost dokázal, taky takovej skromný člověk. My se vidíme poprvé v životě, stejně jako s panem Semelkou. Já začnu netradiční otázkou. Jo. Teď jsme vlastně, já jsem absolutní sportovní antitalent. Totálně. To všichni vědí, kdo v době až chudák. To všichni vědí. Ale něco jsem se nabrýfoval. A teď vím, že byla hokejová olympiáda, teda olympiáda mistrovství světa. A v tom, a my jsme mistři. A teď vlastně žijem v období, kdy každý jako jsme hrdý na to, že jsme Čech. Vy jste získal zlato, jste taky ikona, taky, ale řekněte mi, jestli, co si myslíte o tom, že ten národ se vždycky spojí jenom při nějakým takovýmhle vítězství, že vlastně jsou najednou všichni pyšní, že jsou Češi v momentě, kdy za ně 20 statečných nebo kolik něco vykope. Co vy na to říkáte jako fakt člověk, který to má za sebou? No já si myslím, že za měsíc, nebo kdy to začíná s tou pýchou, půjdeme dolů, protože začíná mistrovství Evropy ve fotbale. Tak si myslím, že tam, nevím, jestli ta pýcha bude to. Budeme fandit samozřejmě, ale bude to hrozně těžký. Pak budou olympijské hry v Paříži, takže máme nádherný rok. Jsem zvědavý, kolik medailí teda napadá. Kluci v hokeji, já si myslím, že to byl úžasný zážitek pro všechny a myslím si, že velkou roli hrálo domácí prostředí. Že ty lidi to tak drželi, že je vidět, že jsme hokejový národ. Fotbalové nikdy nebudem, protože to je daleko těžší. Protože ta konkurence ve fotbale je stokrát namáhavější, nežli v hokeji. Že jo? To hraje celý svět, ten fotbal. Takže je to nádherný zážitek. Já jsem taky přebíral v roce 1980 v Moskvě, v Lužníkách, 100 000 diváků, zlatý olympijský medaile a můžu vám říct, že to je zážitek, že jste viděli, jak kluci vypadali na tom autobuse, jak my jsme to sami. Fotbalisti taky umějí oslavovat, ne tak jako hokejisti, takže se těším, kdo příště bude mít zlatou medaili na olympiádě, protože si myslím, že to je hrozně těžký. Nám se to povedlo. My jsme teda měli velmi dobré mužstvo a
v kvalifikaci jsme vyřadili vlastně tolik nebezpečných soupeřů, že už jsme tam měli proto zlato automaticky, že jo. Jsem se tady vytahoval, jo. Jestli si to dobře pamatuju, když tak mě opravte, tak vlastně 86 až 88 jste byl v té Paříži, je to tak nebo ne? Ve Francii. Ve Francii. V Le Havru. V Le Havru, ve Francii. Jako obrovská výhoda vás, sportovců, těch vrcholových, těch opravdu profi, je ta, že navštívíte řadu míst po celém světě. Ano. A ty dva roky v té Francii, když byste měl srovnat mentalitu lidí tady, tam, je tam nějaký rozdíl, jako ta sportovní mentalita? No, je. Tak Francouzi jsou trošku lepší. Jsou mistři světa. Mm-hmm. Fotbal je tam na veliký úrovni. Mají to ještě z těch kolonií, ty jsem chtěl říct černý, abych nebyl rasista zase. Ty snědý. Ty jsou... Ty nám zavařujou ty pravidla, co? Ty nám zavařujou. No, tak ten život je Francie daleko větší, mají tam lepší zázemí, stadiony, všecko, že jo, Platini, Mbappé, to prostě to je značka. Náš fotbal není takový jako francouzský a mně se to poštěstilo, že jsem v té Francii dva roky hrál. Myslím si, že jsem tam neudělal ostudu, že oni mě tam vzali, abych je zachránil první rok. A což se mně podařilo, my jsme skončili 4 kola před koncem, jsme byli asi v prostředku a tohle. A jeden ten z těch snědech mě skočil na lejtku a utrhně sval. A oni říkali, klidně jeď domů, vyšetři se, my už to udržíme. A pak se vrať a přivez někoho sebou, protože vidíš, že jsme slabší. Já jsem přivez Honzu Fialu, ale oni všecko prohráli a zachránili se jenom o skóre. Takže jsem věděl, že to... Ale já ten druhý rok jsem taky chtěl poznat francouzský víno, že jo? A kuchyň francouzskou, a tak ten fotbal šel trošku stranou a my jsme spadli. Druhý rok jsme spadli do druhé ligy a to je malér. A já jsem viděl, že máme slabý mužstvo, a jsem říkal, jedu domů. A měl jsem tam ještě asi rok, dva zůstat, ale tady byla ta revoluce a rozdělovaly se hospody. Tak jsem si jednu koupil. Já vím. Tak jsem si jednu koupil. Musím... A tam mě živí doteďka. Je to trošku nespravedlivý, protože Šmica, ten byl taky venku, už byl jako mladý, my jsme tam šli až ve 32 letech. Šmíza si přivez a koupil si, ten má dva hotely. No já jsem říkal, to není možný, takovýhle plácák a má hotely, já mám hospodu jenom. Ale s větrákem, jo, takže ta je... To mění je, situaci to úplně. To mění, takže mám kozlovnu, která mě živí a myslím si, že mě bude živit až do konce života. Myslím si, že velmi kvalitní, že já taky měl v restauraci a musím říct, že to je nejtěžší job, ve kterým jsem v životě pracoval. No je. To fakt jako nejtěžší můžu říct, job. Já jsem ji už dal do pronájmu a chodím tam jenom si pro vejplatu prvního. To je geniální. A mám... A je dobrý datum, takže to je... Po pozej 3 je prvního, takže si uprovej plat. Mám i důchod, ale ten tady nebudu říkat, protože přijde po mně Karel Dobiáš, ten se bude s tím důchodem vytahovat. No ten by hlavně měl už mazat si to tam dotáhnout, ten důchod z toho zahraničí. A on má jednou tak velký, to nechápu. Zas nemá hospodu. No, nemá. Zas nemá hospodu. Jo? Nemá. Ale pane Vísku, ještě k té revoluci. Já si pamatuju, kdy můj otec mi jednou říkal, že začal věřit v revoluci v momentě, kdy vy jste se objevil na pódiu. Protože to, nevím, kdo si to ještě pamatuje, tak v tom roce 89 vlastně vy jste šel na to pódium jako sportovec, legenda, že jo, medailista. A teď jste tam přišel a teď tam stáli ty politici, ty současní, ti bývalí, Václav Havel, Ladislav Adamec, Alexander Dubček. A teď tam přišel 30-letý kluk, fotbalista. A vím, že vy jste se do té doby moc o tu politiku nezajímal. Ne. Co, vzpomenete si na nějaké emoce z toho dne? To jste mě překvapil, že jste řekl tajlec tu zajímavost, protože to je něco, co, na co já do smrti nezapomenu. Já jsem mluvil
na letenský pláni přede mnou ty lidi, to moře lidí, sanitky tam bomdlívaly, tohleto. No, já se vytahuju tím, že jsem měl svoji řeč a potom ta opona spadla a otočilo se to, že jo. Ale teď si představte, to se vytahuju, teď si představte, kdyby, já jsem mluvil v duchu sportovním, já si to pamatuju, my sportovci naší republiky, který jsme poznali svět venku a tohle, že se s náma nehraje fair play, i s lidma, že se nehraje fair play a že jsem za sportovce a že si stěžujeme, že to všude je lepší, nežli tohleto. Teď jsem přišel domů a jsem říkal, tak teď mě zabál, až bude zvonek, tak si pro mě přijdou a jdu. Protože to jsem si říkal, jestli to, ale ono to bylo už v takovém stádiu, že už to nešlo asi zachránit. No, ale vědět jste to nemohl. To já bych řekl, že se, no, říkáte, klepal že jsem se jako zbytečně vytahujete, tak já bych řekl, že vůbec ne, protože upřímně, jo, od těch lidí, jako byl Havel nebo pan Dubček, to každý čekal, ale mě bylo v té době 5 let, já to znám ze záznamů, ze vzpomínek, mám vás načtenýho, nakoukanýho, že si myslím, že jste opravdu tou vaší větou právě, že nebyla politická. To bylo velmi šikovně i řečený, jenom si jste to vymyslel sám, nebo, ale vy jste, a zase bohu jste měl ty takový jako lobbysty, ty krejčí, kteří tehdy byli v tom režimu jako ještě nějak za to, a vy jste tam prostě, to byla ta vaše největší zbraň, ta upřímnost? No bylo. A na nic si nehrát? A vy jste ale opravdu trochu jako, měl jste na to vliv? Byl to okamžik, kdy musel promluvit člověk, který se vrátil ze západu a měl mluvit, jak to vypadá u nás, a proto jsem řekl, že to fair play tady není. Že to bylo skvělý. Že ty politici, no a bylo to, nevím, no, teď lidi nadávají, že se to svrhlo a tohle, ale myslím si, že je líp, že je dobře. Já díky Petru Salavovi jsem opravdu poznal ty ikony. Tady sedí Karol Dobiáš, Antonín Panenka, Honza Berger, dneska vy. Ty fotbaloví, vyloženě mě jde teď o ty fotbalisty. Když vy jako lidi, kteří jste desetiletí tomu fotbalu u nás ve světě dělali reklamu, jméno, svoje osobní životy, svoje zdraví jste položili za to, aby to jméno bylo toho fotbalu mělo nějakou váhu, a pak sedíte a koukáte se na ty různé aféry těch lidí, kteří třeba ten fotbalový svaz táhnou. Co to jako ve vás, co to třeba ve vás, protože vy jste velmi upřímný, co to ve vás jako evokuje, co to ve vás zabíjí uvnitř? No, máte pravdu, že člověk, chci říct, že nejsem úplně spokojený s tím vedením, co se tady, jak ten prezident, proto taky vznikla ta fevoluce, že to chtěla narovnat a ta pak zanikla, aby svrhla Berbra. Tyhle ty, který byli opravdu špatní, si podávali ruce v žaláři, což je ostuda pro náš fotbal. A myslím si, že pořád to není dobře. Já myslím, že by měl přijít nějaký veselý předseda svazu, který tomu rozumí. Ten Fousek, nerad to říkám, ale to je takový úředník, který fotbalu moc nerozumí, a to by chtělo, to podívejte, realizační tým u hokeju, to jsou všechno kluci, kteří hráli veselí a jde to, udělají partu, a myslím si, že pořád jsme za tím hokejem trošku se vezeme, není to všecko v pořádku, já nevím, když se to zlepší. Já jsem navrhoval Zeťáka jednou na předsedu, ale on ještě je mladý, ale já myslím, že se toho dožiju, že přijde schopnej předseda a zvedne ten náš fotbal opravdu tam, kam patříme, protože jsme medaily udělali naposledy v tom 80. roce. My jsme poslední medaile, máme 40 let fotbalu bez úspěchu pomalu, a fotbalisti jsme měli vždycky výborný a dalo by se, ale nevím, ale musím říct ještě to, jak jsi říkal, že ten fotbal nám dál hodně. My jsme procestovali celý svět, Austrálii, Afriku, to bych nikdy neviděl ty peníze na ty lety a tohleto, takže ten fotbal, naučil jste se ve světě všecko, takže víme,
trošku víc, nežli třeba moje rodiče, který se nedostali, který byli nejdál na mácháči, jo, to je prostě tak, takže fotbalu hrozně vděčíme za to, že víme, jak ten svět má být a myslím si, že u nás ještě, a lidi jsou dobrý, ještě to tak není. Já si myslím, že i ta politika není úplně top, že se hádají, že se to rozděluje. Teď je taková fáma, že lidi jdou proti lidem. Je to takový pro mě smutný, ale jak říkám, já jsem v Chabré, kde bydlím, mám tam svoji hospůdku, hraju Mariáše, mě to nezajímá. Ladislav Vízek. Když chtějí něco vidět, tak bude průšvih. To bylo dlouho. A čtvrtým hostem je paní Jaroslava Zavoralová. Dobrý den. Posaďte se. Tady je sklenička, ale je výsková, ale nenapil se, tak... Ne, já vám dám novou. Já vodu nepiju totiž. Vy nepijete vodu? No, mám tak hospodu, tak vodu nepiju. Mám o starost mín. Děkuji. Tak. A vůbec nepijete vodu? Velmi zřídka. Takže fakt to pivo, jo? Ne, ona voda, když se vám usadí na plicích, tak to je... To není dobře. No, ona... Jako pivo, když se vám usadí pod plicema, tak to taky není úplně. Tam tak, je usazený. Kdo je Jaroslava Zavoralová? Když byste se měla definovat, kdo je Jaroslava Zavoralová? Tak Jaroslava Zavoralová pracuje tady v Hamzově léčebně od roku 80, takže už se považuje za inventář léčebný. Jste začala ve 14 tady ne. Dělat. Děkuji za ten kompliment. A ještě jsem 3 roky předtím pracovala v jeslích. V jeslích? No, takže... To jste přímo přešla z dětského věku? Právě, to bylo tak plánovaný. A nastupovala jsem do léčebny, která v té době se jmenovala Gottwaldova léčebna pohybových poruch. Vlastně prošla jsem tady všemi funkcemi, jak všeobecná sestra, nebo tehdy zdravotní sestra, staniční, vrchní a po revoluci jsem stala náměstkyní ošetřovatelské péče. Takže tu péči máte na starosti vy? No nejen já. No jasně. Ale... Já jsem takový metodik a mám kolektiv personálu, který tak zodpovědně pracuje, že máme velice skvělé výsledky. Dobře. Takže vy jste sledovala, když pan Vízek přebíral zlatou medaili v roce 80, tak už jste to sledovala tady odsud, jako úplný Benjamínek. Ano, akorát, že já nejsem fotbalová faninka, já fandím hokeji hlavně. Což je teď? Hlavně jako... Pardubicím a můj oblíbenec je Salák. Aha. Nebo Sedlák. Lukáš Sedlák. Teď jsem se spletla. Já to vystřihnu, aby nebyl naštvaný. Jo. Takže ještě jednou vaším oblíbencem je teda... Lukáš Sedlák. Vy s Amforou, s Petrem Salavou spolupracujete dlouho. Díky tomu jsme se sem dostali. A co byl ten první impuls? Vzpomenete si na to? Vzpomenu, ten první impuls byl, že pan Rosák, který měl hospitalizovanou dceru, a já, protože jsem byla taková jako neodbitná, takže jsem si dovolila ho oslovit a vlastně on měl pořad, který se jmenoval Video Stop na cestách a my jsme vlastně ten pořad tady vlastně zrealizovali pro dětské pacienty a potom v květnu, 12. května se slaví Mezinárodní den ošetřovatelství, ano. Tak večer to byla kulturní akce pro ošetřovatelský personál, vlastně pro všechny zaměstnance, protože nejenom ošetřovatelský personál, ale i ten ostatní patří do našeho týmu a staráme se tady všichni o naše pacienty. Ono se to někdy podceňuje, ale i to prostředí, i ta pokojská nebo uklízečka, všichni ty lidi, kteří vytváří ta kuchyně, má vliv na to, vlastně na tu péči. Jasně, protože máme usměvavý personál, tak je to všechno OK. A co pro vás osobně byl ten impuls k tomu, že jste si jako svůj životní směr vybrala tuhle branži, tuhleto poslání? Tak asi se budu opakovat, už to tady někdo řekl. Nebyla jsem matematik,
V té době jsem volila školu, která vlastně nebude mít matematiku, i když že jo, u sestry při aplikacích injekcí přepočítávání, když já jsem studovala, tak jsme trošku matematiku a ředění dezinfekčních prostředků, tak to tam bylo, ale nebylo to tak náročný jako třeba na ekonomické škole. A tak nějak mě to lákalo, já jsem původně chtěla být dětská sestra, ale v tom roce nebyla otevřena dětská sestra, tak jsem studovala zdravotní. No a pak jsem se dostala do dětského zařízení, jak do jeslí, tak jsem do léčebny, protože v té době to byla pouze léčebna dětská. Dneska už je to trošku jinak, protože za těch 40 let a více, co tady pracuji, tak vlastně se i ty pacienti změnili, změnila se skladba pacientů, že po rozdělení republiky jsme ztratili asi tak 30-40% dětských pacientů ze Slovenska, tak jsme postupně potom přecházeli na dospělé pacienty až do současné podoby. Pro pana Semelku je ten motiv to, že ty lidi poslouchají tu hudbu, chodí na koncerty a ta hudba je nesmrtelná. Pro sportovce je to ten sportovní výkon, ta medaile. Co je pro vás jako hlavní motiv, jako pro pečujícího člověka? Tak co je pro vás ten hlavní motiv? Tak hlavní motiv je spokojený pacient. Protože... A je to jenom fráze, nebo opravdu to tak máte? Tak já si nemyslím, že to je jenom fráze, protože samozřejmě pokud pacient má veškerou péči, ať od lékařského, ošetřovatelského, my jsme rehabilitační léčebna, takže rehabilitační péči, tak samozřejmě a dělá pokroky hlavně v té léčbě, že to je důležitý, takže je důležitý, aby i ten pacient byl motivovaný, ta psychika se srovnala, protože někdy ty osudy těch pacientů jsou různý a vlastně v akutní péči jim zachrání život, ale tady v léčebně my se potom staráme o to, co bude dál, v jakém stavu se dostane do domácího prostředí, jestli bude schopný se o sebe postarat. Samozřejmě máme tady i sociální pracovníky, takže jsme schopni zajistit i další navazující péči. Takže určitě ten motivovaný, spokojený pacient, ten je vždycky měl, je a měl by být na prvním místě. Můžete posoudit tu dobu před covidem, teď po covidu, změnila se i tady v tomhle prostředí mentalita těch pacientů? Je to jiný trošku? Tak nevím, jestli úplně já zas u těch pacientů, že jo, úplně nepracuju. Nepracujete, ale slyšíte ale slyším, zaměstnance, ty vaše podřízení. Víte co, je to různý, je to v lidech. Jo, samozřejmě ten covid nám přines spoustu nových věcí. My dokonce i v době covidu jsme tady očkovali, takže to jsem měla na starosti, ale určitě ty lidi prostě možná se o sebe víc bojí, začali možná přemýšlet víc o tom zdraví a nevím, no, tak bych to asi nějak specifikovala. Či já sám jsem ředitel sociální služby, dělám sociální šetření, výjíždím do terénu, koukám se jako smrti do očí každý týden. Vy se každý týden díváte do očí lidem, kteří ten svůj život taky neměli jednoduchý. Byť s nima nepřicházíte tolik do styku, tak ale víte, že pomáháte. Je něco, co by z vašeho hlediska, co nejvíc pomáhá, teď když pominu to lékařské, co nejvíc pomáhá v té rekonvalescenci, v té psychice těch lidí, co proto třeba vy můžete udělat navíc nebo váš tým? Tak já si myslím, že jedna velká deviza tady léčebny je, že máme velice rozsáhlý park, že tady je arboretum, že je tady každé roční období nás nabíjí, že jo, já třeba osobně mám ráda jaro, ale nádherný tady je podzim, když se začnou zbarvovat všechny stromy a tak třeba, když se tady procházím odpoledne a vidím, že pacienti chodí, posedávají na lavičce, máme tady kavárnu, občas pro ně zajistím a připravíme nějakou akci,
tak to si myslím, že krom ty ošetřovatelský, lékařský a rehabilitační péče a vlastně dalšího týmu, protože máme logopedy, psychology, prostě tady je velký tým pracovníků, zahrada, která vlastně se stará o park. Nechci teď vyjmenovávat, máme tady pohybové trasy v areálu, takže i fyzioterapeut, pokud pacient je schopný se pohybovat sám, tak vlastně mu naznačí, kolik může chodit a on si tady po těch trasách chodí. Odpočívají pacienti na lavičkách. To je docela takový, když člověk jde po ty léčebně a ty pacienti se tak hloučkují, povídají si, tak to je vlastně skvělý. No my, když jsme sem dneska přijížděli a projížděli jsme tou alejí, mě to prostě se říká, to je tak, do toho je příjemný počasí, tak to bylo už pozitivní. Já vím, že se mnou ty lidi, kteří tady teď jako jsou, protože mají problém, a říkal jsem, no tady bych klidně na chvilku byl, ale pak jsem si uvědomil, co jsem řekl, že si říkám, no já bych se jako člověk nedostal jsem z toho důvodu, že musí, ale to prostředí, a fakt, když jsem to projížděl a koukal jsem, je teda nádherný. Je to tady nádherný určitě. Já si myslím, že je x pacientů, kteří třeba si to vydobydou a chtějí sem do léčebny, nebo slyšeli. Ale to je běžný, že dneska pacienti zkoušejí různá zařízení, že někde se jim líbí víc, někde míň. Tak já si myslím, že to je život a že to tak je. Mám takovou jako otázku, ještě mírně osobní. Jsem točil velký seriál Stopy života, a tehdy jsem do jedné z postav chtěl Vaby Daňka, zpěváka. Jsem mu volal a říkám, pane Daňku, já tam mám postavu takového starého romského velitele osady. Jo? Takový, to se točilo v taková jako romská osada. On mi tehdy řekl, že já vím, že vypadám jako cigán. A něco mi k tomu říkal. A hlavně mi říkal, já teď nemůžu, protože jedu do... A jel jsem k vám. A on byl původně řidič sanitky. Ano, on když tady byl jako host, tak vlastně mi to tady povídal, protože vždycky před tím vystoupením sem přijdu a s těmi hosty mě Petr seznámí a povídáme si, tak on právě říkal, že si pamatuje, když byl ještě mladý Hinoch, že jsem jezdil se sanitou a tuším, že tady byl v roce 2008 jako host. Ano, tak si to pamatujete úžasně. To je výjimečně. A tohle setkání díky tomu Péťovi, který je opravdu nejenom, že on sám je dost legenda, ale ještě zprostředkovává setkání s těmi ostatními. Je ještě nějaký setkání s lidmi, kteří už mezi námi nejsou, na který nikdy nezapomenete? Byl tady Vašo Patejdl. Teďko už mě další nenapadá. Dobře. Jaroslava Zavoralová. Tak, Leszek Semelka. Jak se vám spolupracovalo v době Blue Effectu s Radimem Hladíkem a Oldřichem Veselým? Tak pro mě to byla éra nejlepší v celém mém v životě, v té kariéře, protože nám se podařilo opravdu si vytvořit svůj vlastní styl, který zabral i na našich zahraničních vystoupeních i nejenom východ, ale i na západě, co jsme jako byli vpuštěni. Byla to taková ta éra tvůrčí vlastně, ale ona se tenkrát netýkala ani muziky, ale to byla kinematografie, to bylo všechno. Ty 60. leta přinesly takovou obrodu ve všem, pak to záhy skončilo a místy to byl boj, ale on, my jak jsme si udělali takovou svébytnou prostě muziku, tu art rockovou, takový delší útvary hudební, náznaky i vážné hudby, i rocku, tak oni, ty moci páni tehdejší, kteří neoplývali přílišnou inteligencí a vkusem hudebním, tak jak tomu nerozuměli,
tak vlastně tu hudbu nás nechali hrát. Do textů pořád vrtali, zakazovali, ale ty hudby, jak někdo nerozuměl, tak nechtěl vypadat jako blbec, tak nám nikdo kvůli hudbě neškodil. No a já přijdu na otázku k vám. Děkujem. Tak, bude Dukla někdy na bedně v první lize? Je to bedna? Jenom, je to bedna? Mm-hmm. Jo? Já vím, co je tím myšleno. Nevyčerpám ani pět vteřin. Můžu říct momentálně, že určitě ne. Dobře, dobře. Zdravíme všechny na Duklu a tak. Není to hezký ode mě. Ale je to upřímně. Ale já na ně chodím a pakliže se neposílí na příští ročník, tak nevím, jak to dopadne. Mm-hmm. Bojím se o Duklu. Tak otázka tady pro mistra. Jaké je nejtěžší jídlo, které jste kdy vařil? No, které nejtěžší jídlo, které jsem kdy vařil, a které nemám vůbec rád, je kulajda. To je sice polívka, ale to je takové práce kolem toho, že... A největší na tom je průšvih, že ona potvůrka rada utíká. Jajajánek. A jenom mě utekla půlka kotle, byla na zemi, no. No to, já jsem fakt jako naštvaný, vajíčka nebylo kam házet, no. Děkujeme. A otázka pro paní Zavoralovou. Jak vy relaxujete? Když nejste v přímý péči, nebo ať už ji vedete, tak co je pro vás tím správným relaxem? Já relaxuju doma na zahradě a jezdím s vnukama na kole a na lyže. Bohužel lyžovat už nemůžu, protože v roce 19 jsem si zlomila nohu, takže od té doby už nelyžuju, ale dělám takový servis. Vážení přátelé, byli jsme v Hamzově léčebně. Jaroslava Zavoralová, Lešek Semelka, Ladislav Vízek. Já bych pomohla. Je, koleno. Koleno. A Lešek Semelka junior.